Čau lidi, vítám vás Žebák a nevím, proč tady rozhazuju mikrofon, ale vítám vás dalšího videa a dneska se podíváme na jeden z mých dalších prémiových tanků. A je to tentokrát můj nejhranější tank vůbec, Defender. Něco o Defenderu si řeknem. Defender je ruský sovětský, nevím, prémiový tank v 8. úrovně, je to těžký tank. Kurový těžký tank, teď to vidíte. Vyznačuje se velmi dobrým pancířem vepředu, má odolnost 250 a věží a 130 na korbě, přičemž má výborný sidescrap, což je taky velký plus. Celkem dobrý jo, který dává za 440 na ranu, 225 probolnosti na základku, až 265 až na APC-ku. Celkem rychlý náboje má, 12,50 mu to lítá. Mám teda v topu, mám za ní uhraných StoreCore 700 her. Počkám, maknu se, bitevy. A 686 her, můj nejhranější tank vůbec. Když bych ho teda už teď nějak často hrál, teď třeba hantím Karim. Za Karim dneska jsem si odehrál 9 bitev. Většina z nich teda celá pěknou poškození, získal jsem díky tomu půl milion kreditů. Ještě si v bitvě zapnu zálohy, abych vydělal, protože budu řídit těžký tank, ten tank je celkem prudělý, no celkem dost se s ním dá prodělat a celkem no, není zrovna vydělávací, bych řekl podle mě. Je celkem pomalý, 35 kiláků, myslím, že maximálka. Mám na něm zvýšený životy, mám na něm ventu a... Třetí myslím, že nabiják. Abych skrovnul to nabíjí, protože tak to nabíjí 13 vteřin, což je jako hrozně moc za mě. Tenko a osobní zálohy, co já bych byl takhle skrbitvě. Tak. Pojedu sem v osmičce matchmakingu a pojedu sem takhle sem a tady klasický, budu hrát ten klasický heavy flank. Takyž bych měl rezetu. Co proti mě má? Mají celkem blbý ty lesty, ty 65T, to jsou, to bych řekl, že odpad doslova. To je dobrý, TS-ko VK je problém vždycky, VK 4502. To je taky papírový, to je v pohodě. Chimera je problém, Prague to taky, a tady 59 taky. Fardia většinou ne, Force Spirit může být problém, ale většinou nemusí, Ranko může být problém, tyhle, a ty lighty taky může být celkem dobrý problém. Jsou takový spíš otravní, jako jede to, střílí to, já vám to za stovku na ránu, tak to bylo jako. A se mnou my máme Bezeto, Defendera, to jsem já, to jsme dva dobrý, je 6 Somu, což jako a Veky. Ta stunulina pečka, to je naše, to může být pro mě velký problém. A tak, já chci nahoře z toho křeví většinou dostanu. To podívám se tady takhle nahoru. Čeho nahoru něco? Uvidím. Je tu veka. Veky tady bývají fakt celkem problém občas, protože... Já tady zarisku a dám si 4000 poškození, že musím dát. Tak a přesně vidíte, je to prostě je to zmetek za mě. Ale. A krtek. Hezký krtek. Je 4, 3, 2. Já ho dinglu, to není možný. On půjde po mě teď ráno. Mám 416, já mu dám ještě low roll. Kdyby mi dal ještě poškození, tak by bylo trošku naštváné, nebudu si to vymýšlet, ale celkem bych na straně byl. A pojedu teď potom Ferdinandovi. Absolutně mě zajímá, že se naše to prohrály na druhé straně, absolutně ne.
Já jsem se prostě rozhodl, že teď si dojdu pro toho Fergiu. A dostanu když jak je tuhle tu pozici, co je bude pro mě velmi výhodné. Tak, tak já vůbec ne. Tak, a Fergiu hit, no. Protože... Asi než zjíme, Ferdinand je za mě sračka tank, který v té hře nemá moc jako místo, no má hodně soupeřů, nemá v ní moc jako místo, co se týče jako toho, co než je myslit, je mu tak kempit, nebo jestli mám jít dopředu, nevíš, tak jak vidím, tak asi pojdu dopředu trošičku, i když, pak je ty vypadají, že by jim chtěl celkem nahoru věc. Ivan vypadá taky, že by tam chtěl celkem, no mám 820 a poškození, když máme 3200, 3200 poškození je možné dát za 3 bitvy, ano, budu hrát zase klasicky 3 bitvy, kolik jinak bych jich asi měl hrát. Někdo by žral kill, budu ráno alespoň minimálně, ale... Je ta Becca, dala ráno, nějak netrápí, je hlavně... Můžu celkem dost potrápit tyhle ty cápci, co jsou tady. Au. Tak teď nechápu, protože jsem Dingo. Absolutně to nechápu. Jako proč? To je totální papír ten tank. Jak ho může Dingo? Tak, další Ding. Nebo spíš další ani netrefa, dobrý. To dílo celkem nefunguje, co si budem, nefunguje to dílo. Je to takový 50-50, občas jo, ale většinou ne. Většinou tyhle ty blind shoty a tyhle ty shoty z toho většinou nefungují. Asi jako, co si budem, ale... Ale občas taky fungují, to je taky pravda. To je v pohodě jako. Občas to dokáže jako zapůsobit. To síla, jakoby. Stojí ten další ráno. Ale to jsme prohráli. Já chci aspoň si dát 20 damage, abych aspoň v ostatních dalších bitvách si nemusel tak ne snažit, ale nemusel to... Musel bych to zase tak nějak hrotit, protože já nejsem žádný OP hráč, nikdy jsem to o sebe netvrdil, nikdy to o sebe ani tvrdit nebudu nejspíš. Tak mi tomu zapomněl. A... Even zasraný. 429 do Evena. Tak. Tyjo, ty rány většinou nefungují, ale teď jsem mrtvý. Po mě dingne, to je druhá možnost. Ten teď mě ramne, ale dá mi asi za 107. Takže 2157 poškození. To není špatný, ale ta prohraná by to mrzí, no. Ta prohraná by to zamrzí, hlavně zamrzí ty výdělky, protože ty budou fakt hodně malý. Připravu dneska, jsem takovým trochu stresu podsouzovat na dvě videa. Ještě bude potom v tom videu budu natočit chat futurem. O tím si řeknu něco později. I když, jako jo, ty výdělky, no. Nebojí to zase tolik. Jak bych chtěl, nebo jak, by, ne, jak bych chtěl, jak, by, jak jsem si myslel. 46 tisíc jsem viděl, alespoň trošku. Já jsem dost myslel, že prodělám s tím. A teď jsou tady šestky. To je pro mě dobrý, protože se v šestkách většinou ten hrozně krauje. Jako rozhodně tady krauje většinou hodně. Což by pro mě bylo by velmi dobrý. A vidím, že máme značně posílený sedmičky, protože máme dvě heavy sedmičky, oni mají heavy šestku, heavy sedmičku. Což pro nás je to lepší.
A já pojdu takhle, co jsem nahoru, že? Jsem tady, je zbytečný, bych jezdil sem, protože bych to celý musel projíždět a tak to zbytečně jako dlouho. A... Co tady mám nebezpečí? Ty Liberté bude problém a ta Lorka může být problém. Ta Lorka, když jsou jí 12, tak já si ji hodlám kupovat teď až já šetřím 8000 bodů. Což bude někdy až dodělám, bude dodělávat celý ten Battle Pass, tak myslím, že během Battle Passu ho snad, než dodělám Battle Pass, tak to snad budu mít. Jo, já nevím, to záleží. Dáme se nějaký sem. To se mi polijou takový blančoty, že to, že... Nevím, to tam... Ten Škorp může být problém, AMXL může být taky slušný problém, ale... Já bych ještě to blbec a já nalil si na nás cel, takže ho ostatního sfarmě, no je to idiot, jako co si budem, tohle není dobrá play. To vůbec není dobrá play od těch hráčů. Je tam ten Tiger, je tam Type, oni nemají Tiger, oni mají Type. Tak. Tady pojde se osm, Vika mrtvá. Mě to moc toho poškození nenechalo. Ne, že by mě to jako nějak sralo, ale ser mi to. Ne, jako dobře, hlavně, že ten tým něco dělá, hlavně, že teď vyhrával mě. Po 2K hned HP. Tak já tady hodím za 400. Ano a úplně jsem to, já jsem to hrozně čekal tohle, že tam bude. A tady je Škorpion, zakrnutý. Já jsem vlastně si neříkal, neříkal jsem si, že on může být na dvou místech, může být buď tam, tak ten plně nebo... Kde jiný by bylo, než dáme obyvat tam teď. Bych mohl hodit. Tak, 426 patrka, výborně, ještě 235, tam ten cápek, no. A teď, a teď mi vysvětlete, kam mi zmizela rána. Teď mi doslova vymizela rána. Nebo tam někdo za ním. Tak, 398. Trošku méně jsem čekal. Připozorníme, že tady je NMA. Může být problém. Nebudu kecat. Může to být problém, že tam je... Tak, tady jsem myslel, tady jsem mi trošku bugoval, zase to je 71, což mě ani tolik nebude. A to je vtipný, my utočíme, musíme všechny dobít, což... Tak, panterka mrtvá. AMXka taky nejspíš mrtvá. No, teď udělám takovou zajímavou věc, nebudu si hejčko. Tady je hejčko zadává za... Tak, Dingo mě. Hodí se, Ding se vždycky hodí. Tak a moje hejčko zadává za 530, to je normální alfa. Jak se ti to líbí? Moc ne. Na tu naši stranu jsem absolutně nebudu teď snad. I on to tam ubrání, tomu věřím jako tomu. A když já se snažím, je to vidět. Ten cápek se, ten cápek se moc umírat asi nechce. A není spotová pořád SU-stovka a Lorka. Je možný, že Lorka se vůbec nespawnula. Že vůbec Lorka není, ale ona má jeden kill, aha. Takže ona bude někde zakempená totálně. Jo, takže je tam Lorena. Je tam. Vystřelil si tři rány si vystřelil. Tři rány si vystřelil, to je dobrý. To je hodně dobrý. Takže jen cápek teď nemá rány. A ujíždí. A utíká, utíká. Yes, tady jsme přibrali tuto pozici a on bude muset zjechat teď, protože nemá hápka. On má hápka, ale nemá rány.
Dovete cicchetti di due. Tak, já ho tady dopnu. To je proč, ne? Dobil jsem 2500, už teď splňuju damage, což je to dobrý. Je to dobrý, jo. Je to... Zmení ta APC, jako pořádně nepotřebuji. Myslím, že jsem jich 5, jakoby, no. Pro jistot, je to jistota. Je to je takzvaně rány jistoty, co jsem si to moci zbyl. Jo, teď capci kepujou, to je dobrý point. To není špatný point, kepnout, zkusit kepovat. Jo, jako to není špatný. Tak. O, mají 2500, 300. A teď má kolik? Má 727 životů. Je to Iberte, pozor. Je to Iberte, pořád může být slušný problém. To byl radši na APC, kdybych si mi tam přece jenom povedl nějak dojet, tak... Ať mám když tak jako... Ale ne, ty naše ustříle, to je Škorpion, to je 26. To je bez šance pro mě. Nemá šanci. Udělal píčovinu, najel si prostě dopředu, fůl. Sram dopředu udělal. Vůbec. To je 2500, už teď jsem si splnil damage, měl jsem si dát... Měl jsem si dát 5000. Dobře, zvyšuju svůj damage na 6k. To jsem měl naposledy s 10, s 7, kde jsem to nesplnil. Tady jsem splnil mezi nich 4k, dám si jdu dodatečně 6k. Je to 15 damage, je to... jako 3-4 rány. Spíš 4, tak 105 tisíc zase, je to vítězství, takže výdělky budou něco lepší, nebyl jsem zničen, takže taky bylo lepší, takže 70 tisíc jsem si dělal. Celkem za mě jako příjemný výdělek. Jo, já ty ukaž tady sbírám zkušenosti na nějaký, se mrknu jestli, a můžu udělat polňák, výborně. Tak, tohle to vypnu, protože mě to sere jenom ze tou bytou. Tak. Tady byl nás pocit, jak by jen výborně to, že mám 1673, dělal jsem 20 životů. To se vyplatí, ale to se vyplatí, to jo. Tak. Jak vidíte, posádku to mám, mám na tom... Mám na vajtovém 5 marků, to je. 5 schopností otevřených, jo, to je moje. Korubej. Třeba teď bych se chtěl zmínit, tohle to je úplně hodně bytlo, ale jedna věc, která mě sred, Marty Vole, takový výborný streamer, který ho velmi rád třeba, na který ho velmi rád koukám, ale hodně věcek na něj s tím nesouhlasím. Například Kary, s tím nesouhlasím, že by se měl hrát jako Ferdinand, měl by se hrát velmi odlišně jako Ferdinand. Je to podpůrný odstřelovač, měl by se s ním jezdit do boje, ale neměl by se s ním tradovat vůbec. Je to blbost. Jako karavina. Trade s něčím, co nemá pancíř. Blbost. Co nemá hápky. Ale a další věc se s těma posádkama. V jednom videu nedávno říkal, že... nepátu si to přesně. Omlouvám se. Kdyby to čeho náhodou viděl, což o čemž velmi silně pochybuji. Tak... Říkal, že... No, prostě hromadu hráčů, jak budou navíc ty table neschopnosti na posádkách, na hromadu hráčů se bude chtít přesvědčit posádky. Ale dávám na to, že každý z nás dostane 12 výcvičáků. A že bychom to měli mít, že bychom všichni měli mít, nechat si předsvičit ty posádky, kdyby to bylo podle. A u nás se tam naházet znovu. Já to nevím jak vy, ale já těch tanků mám u sebe asi 120, nebo nevím kolik, 100. Nebo mín nějak, nevím, víc, mín, nevím.
A mě by se nechtělo na každém tanku přehazovat ty pointy. Já si vám nepamatuju, já hodně těch tanků prostě mám věřím, že už jsem si udělal, nepamatuju si, jaký tam mám, jaká na tom vyhovuje nejvíc. Mě by asi nebavilo jako zjišťovat si na podle fotek nebo podle něčeho, když jsem si fotil z Jibity, jaký jsem měl schopnost, mě by to asi moc nebavilo. Jako, sral bych, že to celkem dost. Ježíši Kristi, kdyby vůbec to vymyslel, bych chtěl, že to logicky. Ty Petr. Ten má šanci dobrou, je to desítka, ale vypadá to, že ví, že něco by něco dělá. A našel jsem tady takovou slabinu, on nemá dobrý sidescape. Takže, ještě jednu ráno a už mám dodělanou damage. Tak zase jsem se přepočítal. Minus všechen damage. Wow, nevím kdo ho dostal Jack PZ-ko za full, za ten zbytek. Ale to není spotový, mohl by tam věc ještě. A Jack PZ-ko mi totálně zasírá pozici. A tohle mě sere. A to je ten cápek, zasral celou pozici, ale full celou. Co to má být? To do mě nevyjde, to je bez šance. Když tady chcípne, bude dělat to bajky. Taky možná nem. A co u jednu ráno bych splnil aspoň tu druhou kvotu, kterou jsem si splnil. Kterou jsem si zadal. Tak, druhá kvota je splněna, je to... Zmrt. On mi dá do pokopu, ale dobrý je, aby tu vyhrajeme naši, mezi tím celo tyhle cti tady crossovali to, tak crossovali úplně full celý tohle, takže. Tyhle cti, to totálně pomrdělo, tady vlastně nevím, to totálně pomrdělo, takže. To je blbec, teď ho takhle jsem možná někdo ze strany, možná ne. No tak, já absolutně nevím, proč hejbal takhle pořád s tím dělem.
Zbudil na telepom. Ten totiž má zajímavou play. Podíváme se, akorát, protože Defender jsem snad dostal, že ukázal, že za ten tank by to jednoduše postěpil. Když ten člověk neví, co proti němu má dělat, tak jedno, prostě hrozně jednoduše se dá porazit. A tohle po sebe. Předně nevím čeho. Ale dobře. Když to prostě vyjel, vysel by do ní dávku a prostě by je hodně, jo, to bylo. Čus. Jeď ty vole. Na co čekám? Jaký nováček ty vole, ne? Pojďme se pobyt, ne? Jeď! Kam on co dělá? Mrdám. On se pojebe. No ten tak nedostane, aha, dostaneš. Tak dobrý. No tam je, pojď, věřím ti, že to dáš. Ty vole. Ty kráso, aaaah. Orgasmus dostal ten sobě, pojď mě totálně z toho, ne. Slušný. Jo, aha. Co děláš pepel, že ještě ty naše to, ty vole. Co děláš ty kill, ne ty vole. No fakt, že jo. Ten mě skoro nabito už pro mě. Ale dobře, je to výhra. Já jsem si s Defendem dal 2200, 2,5 a 2, takže... Jsem daleko za damagem 6k, což... Jsem nesplnil nic s desítkou IS7, což je trošku vtipný jako. Je v podstatě to ten totožný tank, jenom o dvě úrovně výš, s lepším dělem, s lepším pancířem a nedokázal jsem splnit, protože jsem hrál proti osmičkami v druhu. A i tak jsem to vážně dokázal splnit. To je taky vtipný. Dokonce druhý, další půl nějaký se můžu koupit. Co udáváš ty, ale... No ty... To mě zní, jo. Dobrý, nepotřebuji to do bossu. A jo, tady pítěl. Tady možná si vemu... Si vemu tohleto asi potom. Tak. Tohle by bylo konec videa. Doufám, že jste si užili. Já jsem si ho celkem tenkrát užil. Dvě vyhrané, jedna prohraná. Je pro mě celkem dobrý count. Obecně jsem si dneska za ten Defender celkem zlepšil staty. Budu mít asistence a poště nějaké znastavit. Ale ten všechny ostatní staty dobrý. Takže to by bylo za dnešek všechno. Učím se a ještě točit toho futura. Čau.